každou minutu. Každou vteřinu. I v tuto chvíli Se naše země nejen rychlým tempem otepluje. Což má za následek rychlé tání ledovců. a prudké zvyšování hladiny vody v oceánech. A mění se i v jedno velké skladiště průmyslového odpadu. A CO2. Změňme náš svět k lepšímu. Greenpeace je nezávislá nadnárodní organizace pro ochranu životního prostředí. K této chvíli má kolem 3 milionů členů ve 42 zemích světa. Greenpeace bojuje celosvětově proti globálním problémům nynějšího světa. Například proti vybíjení mláďat tuňů, lovu velryb. Kácení deštných pralesů, pěstování geneticky upravených rostlin a mnoho dalších. A zabývá se například i problematikou jaderné energie a ukládání jaderného odpadu. Jedním z hlavních problémů je globální oteplování, které způsobuje obrovské výkyvy v prostředí polárních oblastí. Organizace se velmi hlasitě staví i proti kácení tropických pralesů. Here's a song about a place that's threatened by the human race. Want to let you know. Want to let you know. Tropical rain falls on tropical trees. Tropical rainforest, won't you please help us save it now? Help us save it.